rád, že konečně větrník máme zrekonstruován a přeji všem návštěvníkům, ať si udělají obrázek o tom, jak to tady vypadalo. A děkuji ještě jednou všem, kteří se na tom podíleli. Technická památka, na jejíž obnovu se čekalo dlouhé roky, nabízí hned několik expozic. Připomíná prapůvodní účel stavby, kterým bylo mletí třísla pro činění kůží, ale také sociální bydlení, kterému větrník sloužil už za doby první republiky a ještě dlouho poté. Ale návštěvníci zde najdou řadu dalších zajímavostí. Navíc jako bonus vždy o první neděli roztočí na půl hodiny lopatky mohutné vrtule. Z bezpečnostních důvodů však je její provoz řízen, neboť větrník se dnes nachází v okolní zástavbě. Pátek 25. června 2021 se stal pro Třebíčany i Větrný mlýn významným kulturním dnem. Do objektu vstoupili první návštěvníci a větrník tak čeká nová historie. Historie o mnoho šťastnější než po dlouhé desítky let. Jak se vám větrník líbí? Jakože je to hezký, vevnitř je hezký interiér, akorát schody jsou prudký teda. Když se jde dolů, tak je to takový hodně prudký. Co říkáš na větrník? Za mě je to super, je super, že se to takhle zrenovovalo a je to zajímavý, měl by se semka podle mě každý přijít podívat, protože to druhé patro, kde je jakoby ukázaný ten byt, který byl jakoby prvně určen pro 5 lidí, tak nevím, pro mě to teda přišlo, že to bylo extrémně malý, jako tak třeba pro jedno, pro max 2 lidi. No. Jak jste zvládli první návštěvníky? Zájem o otevření větrného mlýna první den je veliký. Za první hodinu jsme prodali asi už 70 stupenek. Pánové Budišovští by se asi nejspíš divili, jak se původně jejich mlýn v plné kráse tyčí nad městem na návrší Kanciborek.